Jakým firmám z České republiky se podařilo prorazit na Amazonu? Pojďme se podívat na český Dermacol. Má tam opravdu spoustu produktů, ale spoustu produktů. Super prezentace. Některé produkty mají už velkou řádku hodnocení. Výborně. Některé míň. Já samozřejmě teď narychlo nevím, jak dlouho ty produkty jsou založené, ale wow. Určitě Dermacol prodává na více trzích než jen tom německém, ale protože německý trh je pro nás takový nejblíž a i dostupný, co se týká dopravy, tak koukám na něj. Mám to v angličtině, ale samozřejmě, když dáváte produkty na německý Amazon, musíte je mít v němčině. Super, pracují také se slevami, výborně. Jo, mně se to líbí. Dobrá práce, Dermacol. Česká republika, výborně. Krásný A+ content, ano, musí být v němčině, když je to na německém Amazonu, na každý trh vytváříte svůj A+ content. Další doporučené výrobky, super. Za mě Dermacol. Za jedničku, protože pár let zpátky na tom takhle nebyli. Určitě pokud chcete začít prodávat na Amazonu, mrkněte na moji knížku Jak na Amazon, anebo mě kontaktujte, kontakty jsou v bio.